Zdraví před. Odčekně, odče Jirko. Ano. Já tak ještě jiným synu. Přiznejte se mi, vy já vůbec nevím, kde jsem, že pašerák. Já vůbec netuším, kde jsem, tady nevím, kde jsem. Hoši, já ti to tady chci domů, já chci domů. Nikdo, potřebuje slyšet, co se děje kolem nás, jdeme. Dostane, vlče, jdeme ti dám pásku přes zubu. Já jsem tam bylo za ránu. Co, kde? Ticho. Jsi morfium, do které si to nezvládáš. Ježíš, kdo to tady křičí. Budeme mluvit potichu, ať nás ten plešatej vůl neslyší. Třetí taky. A čtvrtej, které je vždy zároveň. Jo, furt urvanej. Ještě jednou, vole, ale dostaň ode mě hetku do hlavy, vole. Co to bylo? Co to bylo? Nic se neděje. Já jsem dneska zabil asi 10 lidí. Doktore, drž hubu. Já se s tím nemůžu vyrobit. Bude to dobré, bude to dobrý. Já mám lidi zachránit, ale bude střílet. Bude nějaký pinky, vole. Počkej. Všechny mě chtějí zabít, já tak to mám zachránit životy. Doktor, ještě slovo a zastřelím tě. Pak tě zastřelím, vole. Istanbul. Doktor Hamone, klip. Já jsem studoval 10 let kvůli tomu, abych zachránil životy. Kdybyš šel v tom armádě, tak se zvolil tvrdý podesta jak my. Hej, neprovokuj toho plešouna, on je magor. No, já to vidím, ty varo, co mu to hrávalo? Ale toho madro bílýho. Podva míří do řad, doktore. Ne, to si mi neměl říkat. Cítím průse. Dobrý, pošli dopředu, že popoběhnem. 12 seconds later. Už nemůžu. Musíš, makej. Taky nemůžu. Do prdele, já jsem zvyklý jezdit traktorem a ne tady běhat tyva po cestě. Já si vem traktor, ale jak si vemu tu kancelář s tím pojízdným kreslem. To dáš, běž. Au, já mám malý boty. Které to nemáte nějakou náplast? Mám morfin, ale už jsem si dal třetí. To je hrozná šikana. To jako kvůli tomu jsme se sem hnali. No určitě. To, že jsme nezůstali ve vesnici. Měl jsem zůstat zašitej doma. Do sklepa zamknout, křupky. Máš otlaky, zuj si boty. Šefe, kam máme jít? Tam je T-čková křižovatka. Začínám cítit dobře, už vidím. Modrý obláčky, kurva. Myslím, že jsem si neměl dávat ten čtvrtý morfin. Hele, doktore, tady máš větší vešek, jo? Ochrání tě před zlejma bytostma. Vidíš ty hvězdičky? Ale viděl jsi toho draka? Doběhněte to, šup. Bije hac. Tady byl kamarád ryba. Bije hac. To byl Kuba? Před týdnem jsme spolu byli chyta. Jo? Bije hac. Já jsem tady včera vezl do Googleova. Co to tam je za světilka? Ty vesnici jsou nějaký světilka. Jakože běžíme? Běžíme. Já vidím ve vesnici světilka. Neprosladíme se těma baterkama? Běh, světilka. Před. Běžíme vpřed. Světilka. Pane plešatej. Abych Zdenda rozuměl poklusem plus. Drž se uprostřed a drž hubu. Tam jsou světla ve vesnici. Drž hubu a drž se uprostřed. Delta, pomalý. Doktore, tomu jejich veliteli se něco stalo, má jaký obvazy na hlavě, ošetřit toho. No, možná by to vysvětlovalo to chování. Doktore. Delku paže, všichni. Máš tam toho ty dva nováčky. Tak kdo hodil? Někdo hodil granát, ne? Nic, já jsem tady odšrouboval tady tu. Čeky? Super, takže vidím úplně hovno. Bez tím si projdem, jo? Jo. Proč to rozsvěcíš, teď nás uvidí? Tak to svatozář? No, to vůbec nedrží v ruce. Vemte si, kdyby to byli naši, tak nás neodstřílej. Viděl jste ten zázrak, on to nemusí držet v ruce, asi ti to. Otče, vidíte dobře s těma brejlema? Hoši, zasněte jí pušky. Asi ne. To by zasnou všechno. Hele, doktore, dej mi taky morfina. Hoši, ale fakt držte hubu, nebo nemusíš na nás něco půjde. Já celý život robím s tuškou a s razítkom a teraz mám takuto svinu ťažku železnou v ruke, už nemôžem. Doktora, vy jak ruce zapisuješ? Jo. Ale...
Všechno jsem sežral. Tak jo, doktore, dva recepty, jo, prosím tě. Množství tam nepiš, to si vyplním sám. A nestřelíte mě dozad? Podepiš, teď tam razítko, možná tě nestřelím. Tak jo, dejte to sem. Už to je. Pane, tu bydlí nahoru, babička, ne. Můžu na ní zkusit no, zaklepat. Do středu, oši, do středu, jistě, šup. Ale ta babička moje. Babička je mrtvá. No právě, že ještě není, je jí 89. Naposledy byl doktora. Já jsem bohloukl, naši. A už nezažijem ani hovno. Hej, hej, dobře ty. Kubo, on myslí to město, kam chodíš nakupovat zimně. Počkej, já nejsem Kubo, já jsem Martin. Ty vole, já předtím se na tebe volal Kubo a ty jsi otáčel. No protože seš otec, tak bych byl hřích, abych se neotočil. Kubo, teďka seš Kuba. Já jsem... Kuba je moje třetí jméno, který jste mi přiřadil. Jsi nějaký bordel. Ty tom, takový to, co jste mě hodil do vody. Slihovicu. Ty vážně nevíš, jak se to jmenuje? Jména, jestli nestihneš. Auto je pojízdný. Teď, tady mi v rádiu říkali, že ten kostel je evakuační bod. Dobrý. Pozor! Dobrý, civile! Ryba, skoč po ně do... Vzal ta rovnitř, jo? No, nevypadá to tam moc bezpečně. Všichni dovnitř do kostela. Co to bylo? Co to bylo? Díky. Já se seleknu. No. To mi nedělejte. Půjdem na tu další, Ej, si půjdem posvětit do mapy. Támhle vylejtaj ty psy. Kde támhle? Máš mi někdo kontakty? Vpravo!
vpravo. 320 u toho Uralu. Dobrý, pomalu před, 320, řekněte. To za jeden až běží, jo, k nám. Danmark, na levo dí, jo. Dobrý, opouštíme to, jo, hoši. Jdeme podél cesty, jdem. To ten Ural. Ten Ural dostal mu palivo, to byla vlastně. Bacha, skáče. Skáče, to tam, bacha, kluci. Vypadněte slajma, jdem. Někdo tady řve? Tady zpátky. Ještě někdo řve. Ten Ural, ty vole. Utíkejte, kluci, utíkejte. Tadyhle najdi díru. Jdeme, klidte, budu házet. Kamil na vás. A ona běže, ty vole, bacha na ten Ural. Stáv se. Stejně do furt řve. Dem. Dem. Jdeme, jak jenom. Pojďme. Žádný je pod nalevo, zlota, upravo. Pojďte, nebo jak nás na to, jak oni nebude u nás. Hele, nebyla to past, byla v tom mrtvá posazená. A proč si přejeme, co tady děláš? Já chci pryč, Slyším. Pokud ti poslední, co jsme byli, začneme střílet. Nebojte se, doktore, stává se vám nic nestane. Jo, tak děláte no, násek, jo? Chcípáme po jednom pěkně. Rozumím. Ale oni to dotáhnou k nám. Pojďme. Ale rychle, protože já jsem tady. Popoběhnem, všichni popoběhnem. Oběhu. Slyšel jsem granát. Běžíme na 12, běžíme. Hoši, skáčou za náma na 6. Skáčou na nás. Obej, zásek, už jsou taky. Hej, zásek, oni nás doženou. Pacha, věří, oranžový tady, zleva. Pojďme, Hoši. Kdo kopí? Jsem za. Pojďte, stáhněte to ještě 20 metrů, ať máme krůvku. Dobrý, krůvečka, jo? Nemá cenu tak rozkupovat, ale oni si pro nás dojdou. Ten tak. Ural zjevně taky. Držíme krůvku a pomalinku vpřed. Ne, pomalu vpřed. Ne, pomalu ne, prosím, pomalu ne, já chci rychle pryč domů. Pano. No to funguje, vole, jedna pěst, vole. Na zuby. Já jsem to byl, kurva. Já tady nechci bejt. Všichni tady chci plem. To je ono, bomba. Vši stejně máte plné gatičky, tak kam spěcháte, vole. Na 6C kontakt. Padal, přes. Zada. Zasek. Zase jsem zabil dalšího, to ne. To už se nám si mrzí, doktore, do prdele. Mě nám to uvěří. Dobrý, utíkáme, pryč. A zdráme. Yep. 12, jo? Běžím. Jak 12, jdem. Vary dolů. Jsi rychlej Zdeňku. Kde to dostal ten jomp? Charlie, zahlej se. Ne, nedostal se, odpojil. Charlie 2. Pucháš? Jo. Ty pičo. Oni nám ten nakraj fakt je přivízele. Jdem. Jsme volili nastoupit. Já vidím 3, 4. Jsme 4 všichni v pohodě. Jo, Charlie je ve třech. Já už to vzdali. A doktor je tady taky. Ano? My jsme v sedmi. Dvojka. Sedmi, rozumím. To zvládnem. Doktore, to dáme. Ne, to jich cipne, všichni cipne. Kontrolovat zásobníky. Co, vyhodných? Krávo! Tam jdím autem, pojď jdem, pojď běžíme. Za náma podpudovala ještě. Obávám, že ten Ural se nás nevzdá. Kruhovka, v zadech se nám někdo směje. Volej, pojďte, kruhovka, na mě, tady. Obi, chůzi k vrtulníku, pohneme se. Vole. Teď tam počurá. Jdeme pomalu před. To prtele. Nechci komná, strašit, doši, ale... Rodnice na 3-5-0. 5-0, kontakt. Já mám tak... Oh shit. Pojďte, zlejte. Zlejte. Ale... Zlejte. Vidíme to. Pojďte se mnou obsadit vrtulník, já to nastartuju a... Podletím. Pak auto vrtulníku.
bych radši tohle. Nabijím. Kupuji tak, kdo napravo. Bacha, skáču se. Skáču mezi nás. Střeluj tě do hlavy. Nemám náboje. To roztáčej, paní. Pomoc, dostal jsem to. Pojďme na halinu. To někdo. Startuj, startuj, startuj. Ti, co nemají munici dovnitř. Ten Ural zničte, zničte ho, dělejte. ATčko vezmite. Ten dovnitř, všichni dovnitř, všichni dovnitř, všichni dovnitř. Dělejte, dělejte, dělejte dovnitř. Čo mě nastoupit? Vlez dovnitř. Z boku, z boku, z boku. Leď, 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 ještě tam jsou. Ty vole. Cílejte se zádu. Já jsem bez munice. Já taky. No, letěli jsme jim, vole. Je tam někdo ještě dole? Já myslím, že zůstali je. Ještě dole. Kde? Způsob, ať vylezou na hasičárnu, tam jsme je mohli nabrat. Třeba palivo, ale. Granát dole, leď. Vole, nahoru, nahoru, granáty pod náma. Pičo, vole, proč mi to řekneš, že až půl hodiny pohodu? Na mě bacha byl tam. A to bylo za ostatní ještě. Zatankovaný, někde nějaký ten. Já myslím, že ten, kdo tam dostal, tak už ty vole má smůl. Ale bliká nám palivo. Leď do prde. Já nic nevidím, kámo, v lese. Pod náma svítí nějaký barák. Můžeš na východ, tam by mělo být další letiště. Já ani nevím, kam letím, já nemám. Jo, dobrý. Aha. Balej.